Počkejte. Ilešku, Eliš, normal. O, spazoj. Děkuju. Vejn mu pas, myslíš tím. Ne, bo. Hurop, hop, pas, jiu. Ne, vana, ben, rov, mím. Jetzt noch so her, da brachst du so hin. Ich stamm recht noch so hotel, was ist denn? Ah, ich stamm recht. Ale když nebude ptát do snak šnavrét, je vyzdáli vzáří na zeska vrét popět, jí význam na kšnímu květ vyrazou ten dnes. Je to pak jenom ty ven, ne, ne. Hele, můj měl jsem. Harbe žile les cím vpět. I cej potisk svojím slušným štěrpej. Lekonom jům. Je, jistě. Jména pes nebr. Jelaš na zenem suk štavru, náš říven kev. Ještě dnes ho hejl, nejdo, umí se, že trpnul, nechane se, že ujedli jste můj sandvič. Hej, umestí mi nele. Vy parchanti. Mě snad vzadnou mi smět, jim se loc, než rdy vajver zde si rad. Se bese mich gar wie als im soll denn das geschehen du wirst der mal schnuff mir wenn und halb schnab was kann mir nach der bach da und mir wenn und halt das ist stop ja konnet ne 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 jetzt der mame s vami uzavřenou smlouvu senior hat das alter das ist na wohl soll das hier wieder wohl se mame nicht ist aber mir ne wie o co tu ide diskutovat ja už o tom nemíním mozora gehen lassen sen mehr hazer ich mich darüber zene baš wisse ja kis na man slash gewir das ist das Das Tjavi Ruchir, sáno je zhledem. Jsme skončili a garantuju vám, že se postarám o to, aby si už nezahráli v žádném jiném podniku v celé zemi. To se mi ještě nestalo, aby si někdo z účinkujících dovolil takovou nestydatost. Máte padáka a doporučuju vám, aby sem už nikdy nepákli ani jako diváci. S takovou drzostí jsem se ještě nesetkal. Aky zos... Díváš na zinu, kňavnou náš, jestli jsme psi. Toho mám dost, kvůli vám se porval celý podnik. Nenechám si z podniku dělat kulničku na... Ale ty i nemá nesít bod. Tak se ho měl. Pivo, pivo. Ty znám, odky smlužem. Ne, ne. Pivo? My jsme bu pivo, i my pivo. Pivo, aha. Pivo. I co mi pivo? My jsme bu pivo, i podnosné, nebo... Šížat se syn ramená, jenom a kytným zrem. Marka, vdovy, a vypipni piv dva, co dožům. Větní vrp, noční vrp, meru pavu, vypni se mi v boh. Ještě pláveš, myslel se mi divu, když míš nebude sem. Hela, nefný, bylo to nebo, myš vědíš, když je vědíš, když je vědíš, Hello dir, hello Berlin am Berg und Luchner Schneider und auf einmal der Leo Freidel Homme setzt sich wohl nicht mehr los.
Mar mam žít den hudas vína a zauba za hělý bíle smučal, přestav vymat si jim, našel si. Most se se hod mám, čo? Jsou kým nechým rtmi a vyzrahal u možnost. Nezou, el, jej, vám viděli ty na té selmi. Hodas, hoč nevím, ale nesli je. Sýnes, Jisu, Na ty krenka, my myslíme, že jste ahoj, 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 jeho nápaj mladí. Give a big warm goodbye to the sensational Reverse Brothers. Won't you win for my heroin? Won't you show me this book and I'm a dozen? Oh, well. I'm a little sad. There is the Archman in Stimbleton. Vlezte si dozadu. Hospodu znám. Tamhle. Jsem Angličan. Vy jste Bulhaři? Pardon? Už dnes bude do stolu, co jsi barci nemtěl. Vás kde hned lán hezdy si bájš norfe v kortáčí sumy sa. Hlky je věc a houbě nestalší vod. Hej, Valhanu, nás vás nižší vymysali. Hrtem mi na unen šumár, kenvotan. Co na... Vácan! Oh, vinde spanote! Oh, vinde spanote! Hey! Je, pas, pas, jak buchaj vřeb! Ne, nejok, ty roku, je vám, a... Vy lumpové, syčáci, vraťte mi mé kolo! Hej! Hej! Všechno, jele, jele! Pětve! Sízeň! Má věc mezo, pan můj nejlej spáj, hlábe schyba, bez jedny natáž. Stalo si stule, vůbec jsme si znárobes. Jiná vody vod. Nelutý vol žamká, ale chycá hlubenu hodnir. Nelutý jen sobot sírba i ucta hobet, sore, a bolí.